you ready? Dobrý večer, anebo dobrý den spíš, já si to pletu se včerejškem. Vítejte u streamu, který bude dneska takovej diskuzní kroužek. Mám tady na Skypeu dva pány, který jsme tady už v minulosti měli, a dokonce jednoho z nich včera. Takže já zdravím Martina Konvičku a Petra Hampla, dneska si budeme povídat o volbách ve Spojených státech amerických. Nazdar, kluci. Ahoj, dobré odpoledne všem. Takže, pánové, jak je teď současný stav? Podle Fox News Joe Biden otáčí Michigan. Tak co si o tom myslíš, Petře? No, v tuto chvíli to vypadá spíš pro Bidena. Samozřejmě, ještě tam můžou být nějaké změny, ale jako jsem byl ráno optimistický, tak teď už tak optimistický nejsem. Martine? No, levárna, levicová levárna s korespondenčním hlasováním zjevně funguje dobře. Že jo. Pokud je na tom něco zajímavého, tak to, že žádný americký republikán nedovede používat poštu zjevně, kdežto američtí demokraté to používají ve velkém stylu podle všeho. Ale mě na tom spíše, ať už to dopadne jakkoliv, tak víceméně už teď vidíme, že skrze ty korespondenční hlasy a podobné triky už teď jsou ty volby divné. Vemte si, že loni, před těmi 4 lety, když byl Trump zvolen, tak jsme se dívali na volební výsledky někdy, mám pocit, ve 4 ráno středoevropského času, a to už bylo spočítáno, nebo to už bylo téměř spočítáno. Nyní máme o pěkných pár hodin více, o 12 hodin více zhruba, a pořád spočítáno není, že jo. A předpokládám, že pak nastanou takové ty různé odvolání a přepočítávání a zpochybňování a všechny tyhle ty věci. A tím se nám ty Spojené státy, ta ukázková demokracie, v zásadě začíná podobat nějakým, teď jsem četl o tom status Václava Klause mladšího na Facebooku, který se mu teda mimořádně podařil, když přirovnal tu situaci k nějakým prostě tohle jsme byli zvyklí vídat v afrických zemích, v různých, já v Ugandách, že nedovedli spočít hlasy a ještě týden po volbách se tak různě střílelo v ulicích a zpochybňovalo a tyhle záležitosti. No a to teď máme ve Spojených státech amerických. Poprvé po snad 200 letech jejich historie nejsou schopni spočít hlasy. Jo? Prostě máme za sebou 200 let vývoje standardní západní demokracie a ta skončila někde u té Ugandy. A to nechci uražit Ugandu, jo, pro boha, ale prostě u těch představ, které jsme měli o té Ugandě. Takže, jak se říká srbochorvatsky, dobrodošli. Co si myslíte o Nevadě? Má na ní Trump ještě šanci, Petře? Já se musím se sám podívat. A mně už tady vychází, že modrá definitivně. Zatím to vypadá na 60% pro Bidena při spočtení 67% hlasů podle Fox News. Takže pokračujte. Tam je to totiž vždycky hrozně o tom, v jakých okrescích jsou ty hlasy, které ještě nejsou spočítané. Což se přiznám, že o té Nevadě nevím. Já bych to celkově, jak se tady o tom mluví, ono vlastně už jedny takové volby v Americe měly, tehdy, když Bush mladší porazil, tuším, že Al Gora, kde to také bylo o nějakých 300 hlasů na Floridě a asi týden nebo dva týdny se to počítalo a nakonec to musel rozhodnout soud. A já se obávám, že tyhle ty situace jsou vždycky výsledkem příliš těsných voleb. Prostě když je to opravdu, že stovky hlasů rozhodují o celých Spojených státech, no tak potom pochopitelně obě strany zkusí všechno a je to náchylný všem možným manipulacím a tak, no to k tomu asi patří. Co si myslíte o tom, kluci, že se vlastně budou volby pravděpodobně, pokud to dopadne takhle, takže tím pádem tady hovoříme o reálném výsledku, kdy Biden bude mít přesně těch 270 volitelských hlasů, když se podíváme na ten současný stav. Tak co říkáte na to, že se pravděpodobně volby o nejmocnějšího muže na světě můžou rozhodnout na soudech a různě po takových seancích? No, Martine? První věc je, že ten nejmocnější muž na světě, jak ukázalo už Trumpovo volební období, v podstatě není nejmocnější muž na světě. A to proto, že
ta země je brutálním způsobem rozdělená už celé Trumpovo období a byla už za Obamy. A to takovým způsobem, ne, že to je normální, že země je rozdělená na 51 a 49 nebo 50,5 a 49,5%, ale podstatné je, že ve standardních demokraciích, tak jako před 10, 20, 30 lety, přece jenom ta poražená strana uznávala to vítězství toho vítěze, že jo, a říkala si, no tak budeme 5 let šlapat vodu nebo 4 roky, nějakým způsobem to prostě přežijeme a zkusíme to příště znovu a lépe. Ale ta situace ve Spojených státech není. Tam jde opravdu o naprosto zásadní nějaký rozkol v té zemi, který se neprojevuje jenom u těch voleb. Vždyť on se projevuje, to jsme viděli, pozorovali, sledovali posledních několik měsíců a let, že jo, všechny ty demonstrace, rabovačky, feministky převlečené za plíšové vagíny, křičící, že Trump nějak utlačuje, nebo já nevím přesně, co jim dělal, jo. Bourání soch historických osobností nejdříve jenom v univerzitních kampusech, což samo o sobě je šílené, nyní už na veřejném prostoru, které nemá symbolizovat, že prostě zbouráme Kolumba, jo, tak no zbouráme, ale to má symbolizovat, jak nakolik tomu rozumím, naprostý rozchod se vším, pro co ta země nějakým způsobem posledních 200 let dýchala a žila, jo, prostě jsou to Američani, neindiánští, abych tak řekl, takže jejich historie nějakým způsobem začíná tím příchodem těch Španělů, kam si na Bahamy nebo kam to přišli. A tohle všechno vlastně značná část establishmentu té země teď popírá. A to jsou tak vyhrocené symboly a záležitosti, že není divu, že ani ten nejvyšší muž té země, když prostě půlka státního aparátu a půlka guvernéru a starostu a tak dál ho neuznává nebo ignoruje, nebo já nevím, jak to říct, tak vlastně zas až tak mocným mužem není. Jo. Což jsme nakonec viděli na takové té bezradnosti a nejasnosti americké zahraniční politiky, Pompeo v Česku, že jo, záležitosti kolem Egejského moře, Turecko, Blízký východ, pravá ruka neví, co dělá levá. Jo. A smutné teda jenom je, že ten muž sice není nejmocnější, ale aspoň nominálně má pod sebou ten největší jaderný arzenál a možná ještě pořád největší armádu. Takže se tady, ano, u nějakých soudů se rozhoduje v podstatě o směřování dalším nejen té země, ale celé planety. A to je poměrně děsivé. No. Martin tady narazil, Petře, na tu věc, kdy se hovoří o rozdělení společnosti. A tak samozřejmě. Příznivci Donalda Trumpa svádí rozdělení společnosti na příznivce demokratů. Příznivci demokratů svádí rozdělení americké společnosti na Donalda Trumpa. Ty jako sociolog bys dokázal obvinit někoho, nemyslím tím třeba nějakou stranu, ale třeba nějakou konkrétní skupinu, která se podle tebe nejvíce v posledních letech USA zasloužila o rozdělení společnosti? Já asi nedokážu říct žádnou konkrétní skupinu, která by se rozdělila, která by se o to zasloužila. Podle mě je to výsledek desítek let trvajícího procesu a že to nutně vyplývá z toho, jak je nastavená ekonomika Spojených států, že naprosto nutně musí produkovat to rozdělení, které vidíme. Ale taky je dobrý k tomu vidět tu druhou věc, a sice, že Donald Trump byl před 4 lety zvolen a byl zvolen s jasným mandátem, aby udělal pořádek, aby narušil mocenské struktury Deep State, aby udělal pořádek na univerzitách, aby případně vyměnil vedení armády a všechny ostatní věci, možná zrušil některé tajné služby. A Donald Trump v podstatě z toho neudělal nic. A teď celá ta struktura, kterou nechal nedotčenou, se nakonec v posledním roce obrátila proti němu, což se asi dalo celou dobu čekat. Takže v tomhle smyslu jde to i za Trumpem, ne, že ne? Martě, co říkáš na tu tezi ohledně toho, že Trump se asi správně nezachoval, když nechal bejt tyhle ty levicové struktury na vysokých školách a podobně? Jednoznačně, to v tom jsme s Petrem ve shodě, asi se tady těžko pohádáme, což je škoda, ale já bych se spíše ptal, a ono to bylo vidět během toho jeho mandátu postupně, jak se zbavil těch svých nejbližších spolupracovníků, že jo, těch různých banonů, jak si vlastně dal na klíčová místa nebo nechal na klíčových místech, řekněme, lidi navázané na ten bankovní sektor. Ale já bych se spíše tady zeptal, než odpověděl, protože vím, že Petr dosledoval víc, jak se to podle tebe stalo, že ten Trump vlastně nezvládl tenhle svůj úkol nebo příslib nebo tyhle ty věci?
Tlak médií? No v médií. To nebyl jenom tlak médií, to bylo tak republikánské strany, které pořád ještě ovládány těma bušovskými konzervativci nebo neokonzervativci. Je to tlak finančního sektoru, je to tlak, že i některých jeho velkých sponzorů, kteří třeba mají fabriky a chtějí volnou migraci. Jo? To znamená, že jestliže jedním z jeho klíčových bodů v roce 2016 byla zeď a konec migrace, dneska ta otázka téměř zmizela z Trumpova slovníku, což je taky možná jeden z důvodů, proč nevyhrál o 10%, jak měl vyhrát o 10%, a je to tak nesmírně těsný. Měl mluvit proti globalistickým korporacím, proti kterým horoval před v roce 2016. Zase vidíme, že to úplně zmizelo. A já vidím ten klíčový bod v tom, a možná je to samozřejmě jenom moje domněnka, že nedokázal sehnat, já bych řekl, dobrý personál. Když se podíváme, jaký lidi si dal jednak do svého štábu, anebo dosazoval na klíčové místa za poslední roky, jsou to v podstatě všechno lidi Bushe mladšího. Veteráni z Bushovy administrativy. Dokonce jeho kampaň vedl nějaký zase analytik z Bushovy administrativy. A všichni ostatní, kteří s ním v roce 2016 dělali tu Trumpovskou revoluci, ty už tam dávno nejsou. A ono to může být asi do značné míry tím, že když člověk chce experta a chce, aby ten expert byl zkušený, no tak on není člověk, který byl úplně zvenku a měl to lidový pojetí, takže pokud nechce ty, jak se to dělnické ředitelé, no tak žel musí sáhnout po těch osvědčených kádrech a ty se pak chovají jinak a mají jiný zájmy. Martine, Donald Trump před svým prvním zvolením hodně často mluvil o islámu, tak se to téma trošičku ztratilo. Není to trošičku i tím, protože ho podle mě volilo spoustu odpůrců islámu? Určitě ano. Určitě se dostal víceméně do tlaku takového toho mezinárodního, na taky ten islámský svět se všelijak vyvíjel a nebo posunoval a tím vlastně já si nemyslím, že vztah k islámu by byl ve Spojených státech až tak důležitou záležitostí, ne že by tam ten problém neexistoval, existuje tam, ale médií není moc reflektován, to, že my sledujeme příslušné weby a příslušné analytiky a blogery, neznamená, že to sleduje většina nebo podstatná část amerického voličstva. Ale tady si opravdu dovedu představit to, co říkal Petr, jo? Že určití průmyslníci, určití bankéři říkali o tohle raději ruce pryč. A tím se pochopitelně ztratil jeden z těch Britů, řekněme, té jeho politiky. A na druhé straně přiznejme si objektivně, že ten Břit té americké, tenhle ten, jako islámská expanze, tenhle ten Břit, byť tady pořád je, tak se ztratil z toho veřejného prostoru i jinak. Jo? A sice v té Americe se oživili nebo nějak nadupovali jiné, starší, s tím islámem související, ale přece jenom prostě jinudy jdoucí konflikty. A teď mám konkrétně na mysli v podstatě rasismus nebo rasovou válku, řekněme si to úplně, úplně na rovinu. Jo? Před 4-5 lety bylo v americké společnosti neslušné používat pro černocha název black, jako černoch. Jo? Samozřejmě negr se nesmělo říkat už vůbec, ale prostě říkalo se pan Smith anebo afroameričan nebo něco takového. Jo? A najednou se z toho slova black stala nálepka pozitivní. Jo? Mluvím teď o Black Lives Matter, ale ten posun té retoriky je neuvěřitelný. Jo? Prostě před 20 lety jsme všichni věřili, že z Ameriky se stane společnost barvoslepá. Před 10 lety jsme věděli, že tam je nějaká pozitivní diskriminace a že je pro mnohé profese nebo věci jako lepší být černoch. Jo? Třeba když chcete zastřelit policajta, je lepší být černoch, že? Protože když ho zastřelí běloch, tak bude odsouzen k smrti. Když ho zastřelí černoch, tak co já vím, se řekne, že byl frustrovaný a takhle. Jo? Ale v současné době se to tam úplně otočilo a jsou tam vrstvy a oblasti a vrstvy obyvatel, které to staví na adoraci toho černožství, že jo? Což samozřejmě opačným, jaksi zpětným rázem musí způsobit znovu oživení takového toho starého běložského rasismu v jiných vrstvách. To tam před 5 lety nebylo myslitelné. To prostě jsme neslyšeli v té poslední Trumpově kampani, nebo jenom velice tiše. A samozřejmě je to věc, která je ve Spojených státech viditelnější než islámská expanze.
Protože prostě těch 15 nebo kolik procent Černochů tam žije, že jo, jsou to vaši sousedi, jsou všude, řeší se to tam neustále, mají tam ten problém nebo ten starý, tu starou bolest s tím otroctvím a s tou občanskou válkou, to tam všechno reálně existuje. Hmm. A rozkopat tady nebo oživit tady tuhle tu starou bolest, to samozřejmě vyžadovalo obrovský cynismus a obrovské svinství, řekněme, od těch, kdo to udělali. A je to věc, teda dovedu si představit zatemní, nebylo to myšleno teďko, jako prostě přebije všechno. Jo? Protože nakonec, když potkáte libanonského zelináře, tak vy nevíte, je to křesťan, je to ateista, agnostik, muslim podle jména, nebo islámista, nebo prostě je to snědej chlap, stejně tak dobře by to mohl být italský květinář nebo španělský řidič, jo? Ale podle jaksi od křichtu, že? Ale toho Černocha vidíte hned, že jo? A teď to je ten adorovaný Afroameričan a to je teď to jádro sporu. Jo? A takže když se vytáhlo takovéhle jádro, tak všechny ty ostatní věci v tom veřejném prostoru, teď je to vlastně falešná bitva, je to prolhaný, že jo? Tam ten reálné rasové napětí je spíše v médiích než ve skutečnosti, ale je to vidět. Já bych to skoro přirovnal, jako kdyby tady se někomu podařilo, to možná Petra pobaví, oživit jako starý konflikt katolíků s protestanty. Jako oživit ve smyslu, že by běhali po ulicích a byli se halapartnama a podřezávali. Jo? Taky dneska si říkáme, něco takového není možné, jo? Ale v té Americe to je stejně staré. Jo? Tam ty opravdové rasové konflikty byly naposled v 60. letech, což je z hlediska krátkých dějin Spojených států velmi podobné jako nějaké 17. století u nás. Jo? A tohle to oni tam oživili a to ty přebíjí všechno. Petře, když se tady bavíme o tom nadsazování čerností rasy, jak se nebo komu se může tak podařit takovou velkou masu černochů přesvědčit o tom, že oni díky svojí barvě pleti a díky nějaké minulosti mají právo na lepší podmínky při přijetí do zaměstnání, lepší podmínky při přijetí na univerzitu, lepší zacházení od policie a takhle. Jak je to možný podle tebe? Především současný americký černý rasismus netlačí tolik černoši jako běloši. Většina lidí, která je aktivní, nebo ty nejvýznamnější lidi, kteří jsou aktivní v těch posledních měsících a v tom takzvaně protirasovém hnutí, jsou vysoce postavení běloši. Je to běloch, má dobrou vysokou školu, vydělává hodně peněz, žije ve velkém městě. To je typický bojovník proti rasismu, nikoli v černoch. A konec konců i ty výzkumy, které třeba byly dneska na Fox, se zdají, že ukazují, že mezi bělochama s vysokoškolským vzděláním vyhrá Biden celkem jednoznačně. To znamená, on je to fakticky spor mnohem víc bohatý chudý, který se schovává za ten rasismus, protože nemůžeme říct, my jsme na úkor vás chudých, a můžeme říct, my to děláme kvůli černochům, což je samozřejmě mnohem snažší. Ale taky samozřejmě pak, jako, že osvědček zahrává s věcma, který se můžou vymknout. Martine, když se bavíme o těch černoších, tak vlastně, ale na druhou stranu, podle některých výsledků černoši volili Trumpa daleko víc, než se očekávalo. Tak čím to, že by tedy černoši nebyli tak hloupí, jak se od nich všeobecně očekává a nepotřebovali by ty mentory, který mají radit, koho mají volit? Logicky, samozřejmě, že nejsou hloupí, jo. Tak to, tam byla zcela zjevně snaha od toho bílého mediálního akademického establishmentu ty lidi zneužít, obalamutit, zblbnout. Jo? Teď si nebo za boha nespomenu na tu úžasnou černou protrumpovskou aktivistku, chtěl jsem jenom jeden příklad, ale prostě je spousta samozřejmě Afroameričanů nebo černochů, kteří jsou normálně chytří, normálně pracují, normálně fungují, že jo? A kteří prohlídnou tenhle ten pokus v podstatě je zneužít a zmanipulovat. Už proto, podívejte se na toho Floyda, jo? Nebo jak se jmenoval ten přidušený týpek. To byl Floyd. Když si černošská prodavačka nebo řemeslník, jo? Máš děti, že jo? Rodinu a tak, chceš třeba, aby děti studovaly, aby z nich, ty jsi prodavačka, chceš, aby z dcery byla zubařka nebo lékařka,
tak ty nechceš, aby nějaký prostě drogovej dealer, až hráč ve špatných pornofilmech byl nějakým vzorem tebe, jo? Pro tvé děti, pro tvou rodinu, pro tvé lidi, pro tvou ulici, jo? Pro tvé sousedy a tak dále. Takže tady ti demokrati, nebo demokrati, prostě ti leftardi, z hlediska černých hlasů se jim to moc nepodařilo, šlapli do lejna, logicky, jo? Protože já myslím, že ne většinu, já to nedovedu posoudit, ale pro mnohé lidi to muselo být naprosto urážlivé, no prostě je to úplně stejné, jako kdybychom si tady naším idolem, jako by nám levičáci říkali, že naším idolem je, a teď ne Kájínek, ten je relativně v pohodě, jo, ale prostě takový nějaký pokerovaný kripl, šestkrát trestaný za malé věci, který bije svoji ženu, jo, a protože, já nevím, prostě dělník, to bydlí na sídlišti třeba, tak by se říkalo, tohle je ten typický člověk ze sídliště a vy všichni ze sídliště teď volte, co já vím, topku, protože my ho máme na kandidátce, jo. Prostě trapná snaha o manipulaci, která krásně, je dobře, že se prostě u těch, řekněme, černých pracujících tři nechytila a je velmi smutné, že se chytila u toho bílého akademického establishmentu, univerzitních studentů a podobně, ale to já si už myslím dávno, jo, že prostě standardní bílý, humanitně vzdělaný vysokoškolák napříč zeměkouli je degenerovaný na rozdíl od té černé prodavačky, takže se nám to tady jenom ukazuje. Že? Petře Hample, jak si poradit s tím levičáckým establishmentem v uvozovkách na vysokých školách? Co s ním? Jak ho zpracovat? Například tak, že vysoké školy, které nebudou respektovat svobodu projevu, a to i pro konzervativní a pravicoví studenty a učitelé, tak je úplně odříznout od jakýchkoliv státních peněz. To byla jedna z věcí, který Trump sliboval, když v roce 2016 kandidoval. Nic se v tomhle směru nestalo. Bylo by to podle tebe učiný? Jednoznačně ano. Další věc, že rozdělit nebo prostě nějak zničit ty velký giganty, který manipulují internetový prostor. Google, Facebook. Taky se v tom nic nestalo. Mělo se to stát. Taky tam byly sliby. Jo, takže ono, dá se v tom dělat dost. Dají se podporovat lidi, kteří jsou na druhé straně. Ale že chce to prostě tu ochotu jít do těch konfliktů a tady prostě se to nestalo. Martine, čím si vysvětluje, že Donald Trump působil asi při svém prvním volebním období daleko jemněji než před volbama? Není to spíš jenom takový to klasický předvolební bu-bu-bu a pak zjemnění na takovou tu klasickou úroveň? Moment, ty myslíš, že v první kampani připůsobil jemněji? Před první nebo kampani, ano. No tak ona ta situace nebyla tak šílená, jo, v Americe pořád ještě. Když si vezmeme, jak se projevovala ta, řekněme, nevraživost těch levice a pravice nebo těch republikánů a demokratů před 5 lety, tak ano, byly tam ty parties, že jo, byly tam ty jízdy patriotů na motorce do Washingtonu a tyhle ty záležitosti, ale neviděli jsme tam vypalování celých městských čtvrtí, nebo aspoň ne v takové míře, neviděli jsme tam okupace vysokoškolských kampusů, neviděli jsme tam rozpouštění policie, že jo, jako v tom Portlandu nebo Seattleu, nebo kde se to dělo. Prostě ta situace se tam zhoršila a teď nemůžeš jakoby jemně a tunťově působit na ty voliče nebo na ta média, že ty jsi vlastně ten v podstatě hodnej a oni jsou teda ti zlí. No možná můžeš, jo, ale asi by to nebylo úplně účinné, protože tam bylo hod třeba, to vnímám tak, ukázat sílu. A podle mě jí bylo ukázáno málo, jo. Ale to je samozřejmě, a teď na poslední chvíli se o to nějak snažil a musel být pochopitelně i v úzkých, protože to, co se dělo, asi nečekal ani on, ani jeho, řekněme, tým, protože zvlášť, jak říká Petr, jestli to byli ti 10-15 let staří volební veteráni, tak ta situace je tam úplně jiná. Jo? To chycení těch médií a toho vlastně veřejného prostoru těmi demokraty postoupilo mnohem dál. Oni byli nerušených 5-10 let od Obamy na to v zásadě škodit. A my se můžeme spolehnout, známe to konec konců z Česka, na to, že tihle lidi budou škodit vždy jejich jaksi náplň života. Že jo? Takový prostě, já si dovedu představit, že taková Anna Šabatová se prostě probudí a přemýšlí prostě, koho by nasrala a komu by zkazila život. Že jo?
nedovedu si představit, že by takhle Kubásek se probudil a takhle přemýšlel. Se probudí, myslí prostě na koníčka, na holku, na psa, na práci, jo? Ale ne tak liberální intelektuál. Jo? Ten se prostě probudí a pokud neudělá za den aspoň 2-3 prasárny lidem, tak není spokojen. A to je, myslím, to, co ten Trump neplně ocenil, jo? Že bojovat s touhle hydrou se dá jenom tak, že budeš prostě ještě větší hovado než oni. Petře Ample, dá se považovat za případně, že teda Donald Trump skutečně prohraje tady ty volby, soud to všechno uzná, Biden se stane prezidentem. Dá se očekávat, že Donald Trump to zkusí znova za 4 roky a prostě zkusí být to totální hovado, jak tady popisuje Martin Konvička, anebo prostě už se na ní republikáni vyprdnou a strčí tam někoho jiného? Já bych řekl, že se na ně republikáni vyprknou a strčí tam něco jiného, protože není zvykem, že by takhle jednou, jako bývalý prezident, že by kandidoval znova. Myslím, že se to snad ještě nikdy nestalo. Určitě se to nestalo za 20. století. A druhá věc je, jestli Trump, který bude ještě o 4 roky starší, by měl vůbec na něco takového chuť. Mně to vychází spíš na rozpad republikánské strany, která na jednu stranu tam má ty dělníky, ty dělnické hlasy, na druhou stranu ten neokonzervativní establishment spojený s bankama a korporacema a ono je méně a méně věcí, co je spojuje. To je asi ten hlavní problém. Jakým způsobem se může, ještě se tam Petra, rozpadnout ta republikánská strana? Ty jsi to totiž naznačoval už včera, tak to zkus nějak zopakovat. No, já si dokážu představit, že pokud bude zachovaná americká demokracie, budou volby ještě za 4, 8, 12 a tak dále let, že dříve či později prostě bude jedna strana opravdu stranou těch nahoře a druhá strana opravdu stranou těch dole. Ono to k tomu trochu směřuje. Republikánská strana je spíše dělnickou stranou, demokratická strana je spíše stranou manažerů a inženýrů ne, ale manažerů, vědců, novinářů, intelektuálů a tak. Ale není to úplně. A lze si představit, že to bude čistější a čistější. A ještě jedna otázka. Teď koncem jim mají zapomněl, tak to zkusím vrátit trošičku jinak. Zeptám se na jinou, když tak si pak vzpomenu. Teďkon měl Donald Trump přímý přenos, je to několik hodin zpátky. A on se tam prohlašoval za vítěze, dobrý, ale některá média jeho přímý přenos přerušili a dodali k tomu takový ten fact-checking, že, jako, že to ještě není rozhodnutý a takhle. Myslíš si, že to je správný postup, jak by média měly postupovat? No, jasně, že ne, ale je to otázka toho, že už se opravdu cítí na koni, cítí se těma vítězema a mají pocit, že si můžou dovolit úplně všechno. Když to udělá nějaký médium, dobře, je to jejich redakční záležitost, ale když to udělá Twitter, což je platforma, to je jakoby zablokovali telefony nebo internetový přenos. A jo, opravdu už mají pocit, že si můžou dovolit úplně všechno, že neexistují žádný pravidla. Martine, sociální sítě, jak si myslíš, že daleko postoupěj v případě třeba opravdu definitivního vítězství Joea Bidena, v případu nadržování jedním názorům a tak jako potlačování těm druhým? Hrozí podle tebe, že budeme třeba jako konzervativci nebo pravičáci mazáni ještě častějc? Tak já už nemůžu být mazán častěji, že jo, už jsem vymazán v podstatě, tak jako ještě si držím nějaké stránky a tak, ale určitě jo, prostě ta teze, že si ta soukromá společnost vlastně může dělat, co chce, podle svých pravidel, které si může měnit a nastavovat, jak chce a podobně, to tady nějak se během Obamovy éry prosadilo, že jo, nebo nějak se stalo. Velice, velice těžko se tomu nějakým způsobem brání, protože všimněte si, že nic s tím nenadělají ani ve Spojených státech. Takže co si myslím, odhadnu v případě vítězství Bidena, ty sociální sítě začnou zanikat na úbytě tak nějak. Protože co si budeme povídat, oni jsou zajímavé, pokud je na nich nějaký život, nějaká dynamika, nějaký prostě nějaký děj. Představa, že se řekněme odpůrci toho globalistického establishmentu ocitnou bez možnosti komunikace a taky bez možnosti ventilace svých názorů, frustrací, naštvaností, pohledu na svět, je samozřejmě představa děsivá, protože to povede
na jedné straně k tomu, k zuniform, ke zdánlivému zuniformnění toho pohledu na svět, že jo, to prostě připustíte si Twitter a bude tam pořád to samý, že jo. Na druhé straně budou ti, řekněme, neglobalisté zatlačováni čím dál tím víc do podzemí a jinam. Nějaké nástroje komunikace se časem vytvoří, časem určitě. Ale bude to bolet, bude to trvat. Budou se dostávat dopředu, teď myslím na té patriotické straně, řekněme čím dál, často takové bizarní názory, jo? Takový ti různí konspirátoři, chemtrails a podobně, čistě proto, že ty rozumné názory budou umlčeny první. Jo? Mm-hmm. To vidíme i v Česku, tenhle vývoj, už teď. A kardinál Duka, Twitter třeba. Něco se stalo s Petrem, čemu to povede úplně nakonec? Úplně nakonec to může vést v podstatě k pádu civilizace do barbarství na straně jedné. A na straně druhé k odporu, který ale bude mnohem tvrdší, mnohem nelítostnější než je dosud. Protože když si nemůžete zanadávat na té sociální síti, tak půjdete dělat prostě něco jiného. Jo? Někdo se stáhne do rodiny a na chatu a ke svým koníčkům a někdo ne. A přijde den, podle mě, kdy budou ti dnešní regulátoři velice litovat, že regulovali. Protože zkrátka neregulovaný odpor, kdy nemáte ani jako s kým vyjednávat, s kým mluvit, je mnohem horší pro všechny, než ten aspoň trošku jedoucí podle nějakých pravidel. Ono je v tomhle docela zajímavý, že za poslední rok je ve Spojených státech vlastně jediný vážný pokus s těma sítěma něco udělat a vrátit na ně trochu svobody, podnikla demokratická strana. Děkuji v strach, ale kongresoví demokrati, kteří před pár měsíci vydali takový dokument, který je výsledkem nějakého vyšetřování, a ve kterém navrhují, aby firmy jako Facebook a další byly povinně rozděleny na řadu malých firm a zároveň chtějí zavést princip přenositelnosti. To znamená, že každý by ze své sociální sítě viděl všechny v těch ostatních sociálních sítích a nebyl by tudíž blokovatelný. A když by mě teda přestal bavit ten Facebook, nebo mě zakázal Facebook, tak půjdu na Twitter nebo Gab a stejně všichni moji dosavadní fanoušci mě uvidí. Tohle to tam jako navrhují povinně zavést. Což by podle mě ten svět sociálních sítí dramaticky změnilo. Je otázka jak, a mně na tom přijde absurdní, že s nimi přišli ti demokraté, někoho v Trumpovi lidé. To je zajímavý a myslíš si, že by se to dokázalo nějakým způsobem protlačit, nebo je to spíš zpráva nějakých, já nevím, třeba pěti demokratů, kteří se jako něco pokoušejí, ale nebudou mít na to vůbec žádnou šanci stejně? Nedokážu to říct, je takhle, jako je to zpráva nějakého vyšetřovacího výboru pro činnost těch organizací, těch high-tech gigantů. Ale jak jsou vlivní ty lidi, to nedokážu říct. A proč si myslíš, Petře, promiň, Franto, že jsem ti vzal slovo, ale proč si myslíš, že to byli zrovna demokratičtí senátoři? Kongresmani. Kongresmani, no. Nedokážu to říct. Mně by přišlo naprosto logický, kdyby to udělali republikánští senátoři. Nicméně udělali to demokratičtí. Já to právě, nebo možná taková jako okrajová hypotéza, já to přičítám tomu, že ti, zvlášť jako ty tradiční republikáni, mají pořád příliš úcty k tomu, čemu oni říkají soukromé vlastnictví, jak to nazvalo korporátní vlastnictví. Jo, prostě, že se jim nechce zasahovat do něčeho, co vypadá jako biznis nebo jako soukromá věc, zatímco ty demokrati ty vůbec takovéhle žádné omezení neznají, že jo, ty by zasahovali do čehokoliv. Proč tedy tím pádem sociální sítě tak očividně nadržují demokratům? Je to kvůli tomu, že je tohleto docela čerstvá zpráva, protože tuším, že je pár týdnů stará, nebo je to kvůli opravdu názorovému proudu ve vedení těch sociálních sítí? Nepochybuji o tom, že všichni, kdo pracují ve vedení těch sociálních sítí, jsou názorově bidenovští. Martine, zkusíme ještě jiný aktuální téma, protože se týče voleb, tak se zatím ještě nic neděje. Každopádně, povídej. Myslím, že když mluvíme o amerických volbách, že jedna věc, kterou bychom měli zmínit, protože tato dle mého soudu rozhodla nejvíc, víc než rasismus, a to je COVID. Jaký dopad měl COVID na americké volby? Já předpokládám, že se k tomu dostaneme, ale nechme mluvit
tady... Dobře, tak bude později. Dobře, ano. No, jako možná jsem to téma chtěl malinko vynechat, protože mi přijde, že demokraté dost využili tady to téma spíš proti Trumpovi jako takovou špinavou práci, že je to taková podpásovka, kde vlastně Twitter je plný těch názorů, že prostě Donald Trump zabil 230 tisíc lidí a já jsem toho přesvědčení, že Donald Trump nezabil 230 tisíc lidí, že jako pokud už budeme chtít někoho obvinit z toho, že zabil 230 lidí v USA, 230 tisíc, tak bychom měli obvinit vlastně to úplně prvotní, co to způsobilo, a to znamená za prvý místo, odkud ten virus, který by měl mít níst zodpovědnost za tyto mrtví, tak to místo, odkud se to šířilo, to znamená někde nějaká laboratoř, odkud to pravděpodobně nějakým omylem uniklo, a taky by se mělo řešit o mezinárodní organizace, která bagatelizovala několik týdnů celý ten případ a dejme tomu, se mohlo tomu šíření zabránit daleko dřív a v podstatě se nemuselo žádný šíření vůbec dít. Tak můžete k tomu říct nějaký svůj názor? Martine, začni klidně. No určitě, určitě. Já jsem doufal, že, že na to přijde řeč později. To byla samozřejmě největší Trumpova chyba. Jo. Ale teď je otázka, jestli úplně Trumpova, nebo jestli bylo nějaké nastavení ještě hlouběji v té americké společnosti, potažmo v západní společnosti. A vraťme se teda úplně na začátek do té jarní vlny, která u nás ani moc nebyla. Že do Spojených států se to dostalo trošičku později než do Evropy, jestli se mluvíme o nějakém březnu, dubnu. A my už jsme tady měli, že ano, v podstatě karanténu a omezení života. A z New Yorku přicházely zprávy, nebo viděl jsem sám, jak se lidi v New Yorku baví v tom Central Parku, nebo kde sportují a podobně. Přestože už měli první případy a teď my, kteří jsme to sledovali, jsme říkali, no tam to dopadne. Jiní se nám i tady v Česku smáli a říkali, jak to můžeš vědět. Uplynuly ty 2-3 týdny, jak to tak chodí u téhleté nemoci a měli jsme ty tisícovky nebo tu tisícovku mrtvol jenom v tom New Yorku denně. To se prostě stalo, že... A teď se to z toho New Yorku rozprsklo a přiznejme si, že ta reakce té americké společnosti byla stejně ubohá a stejně šílená a stejně iracionální jako reakce evropských společností. Takže tady je něco zhnilého, jaksi ne v Číně a ne u Trumpa, ale tady je něco zásadně zhnilého, abych tak řekl, v západním světě, v západním vnímání světa, v západním vnímání svobody a odpovědnosti. Něco tragicky zhnilého. A taky jsem sledoval, ale pozor, nikdo z nás to tehdy nesledoval nějak podrobně a doba na nějaké analýzy a historické srovnání ta teprve přijde, protože každý měl svých starostí dost, jo, každý na země kouli, že jo. Ale viděli jsme ty situace, když najednou byly ty protirouškové nebo protiopatřovací, protikaranténní demonstrace po Spojených státech, že? A to si všimněme. Seděli hlavně v těch středních státech, v těch vlastně červených. A děli se tam v těch hikovských, těch rednekovských městech, že jo. A často je vedl tu starosta, tu dokonce snad guvernér, jo, teď už nedám dohromady kdo a kdy. Vesměs to byli republikáni. Protože říkali, že ty odporné opatření v těch městech na tom pobřeží a v těch státech na tom pobřeží dělají ti demokrati, kteří tam vládnou, že jo, se stačí podívat na volební mapu nyní, a kteří tím potlačují ty svobody a chtějí dělat tu konspiraci, že jo, a očkování, čipování a všechny tyhle ty věci. A Donald Trump, stejně jako Boris Johnson v Británii, jo, lavíroval, nevěděl úplně přesně, na čí stranu se má postavit zjevně a choval se trošku podobně jako náš Babiš, že jo, že jednou byl pro drsná opatření a podpořil ty epidemiology, jednou ne, prostě bylo tam vidět jako nejistota, nejasnost a kterou člověk chápe v tom, že to byla nová situace pro, řekněme, standardního politika. 100 let nová, naposled přes 100 lety. Jo. Ale to, jak nedokázal v té iniciální fázi na tom jaře, řekněme, jít proti svým vlastním voličům, proti svým vlastním straníkům a postavit se jaksi na stranu záchrany ekonomiky a životu, protože tady není dilema ekonomika nebo životy. To je prostě jedna věc. Jo. Když budou umírat lidi, půjde ekonomika dolů. Když nebudou umírat lidi, jako v Číně, půjde ekonomika nahoru. To je velice prosté. To, že to ten Donald Trump nechtěl nebo nedokázal artikulovat, a jak říkám, v té fázi, té půl roku, se postavit proti svým vlastním lidem, tak to teď dostal prostě spočítáno. To je hrozně jednoduché. Jo?
To je hrozně jednoduché a zároveň je to velice smutné, nebo je to k nasrání, řekněme si to takto. Protože několik takových těch jako lidových, v dobrém smyslu populistických, protiglobalistických vůdců na světě, Boris Johnson, Donald Trump, Bolsonaro v Brazílii, udělali prakticky tutéž chybu. Jo? Různě, za různé situace, ale v zásadě si mysleli, že jsou silnější než příroda. Protože to po nich chtěli jejich voliči nebo jejich lidé. Ukázalo se, že nejsou ani silnější než jejich voliči. Jo? Protože ten for je totiž takový, že volič je tvor zrádný. Jo? Vy mu vyhovíte, vy mu uděláte první, poslední, mu kvůli tomu umře babička a on z toho obviní vás, jo? Ne sebe, nebo tu babičku, nebo ten virus. A to se teď děje ve Spojených státech a všimněte si, to je úplně to samé, co se stalo Babišovi v podzimních volbách, že jo? V těch krajských. Ztratil hlasy a výrazně, i když si můžeme myslet, co chceme. A je to totéž, co se mu pravděpodobně stane v letních volbách. Ztratí ještě více hlasů, ještě výrazněji. A to proto, že nedokázal prostě chviličku jednou jít proti těm názorům toho svého voličského proudu. Podívejte se do dějin, státníci, kteří dokázali jít i proti svým voličům, když ti to dělali chybu, byli pak těmi vítězi. Ti, kteří to nedokázali, tak vlastně jenom dokázali, že jsou třtina ve větru se klátíci, že jsou vychytek a že prostě proč bych volil někoho, kdo není chytřejší a lepší než já. Že? Volič chce, aby ten politik byl drsnější, lepší, zásadovější, pevnější v názorech než on. Když není, no tak co, tak to hodím opozici nebo k volbám nepůjdu a ono to nějak dopadne. Takže to se tam asi děje. Jenom takový, promiň Petře, hned ti dám slovo. Docela mě v tomhletom překvapuje i přístup některých médií v tom, že vlastně Trump na jednu stranu je strašně drzej, když tady v té době pandemie, kdy lidi se mají držet prostě dál od sebe, nosit masky, tak si jako dovoluje pořádat meetingy a v Kalifornii mezi tím probíhaly masové protesty, kde se lidi mlátili, rabovali v obchody a stříleli po sobě a to už bylo jaksi tolerováno, bráno jako mírný protest a vůbec se tam nehovořilo o jakýchkoliv opatřeních. Na jednu stranu víme, že ty levicové státy v USA, ty demokratický, mývají ty opatření přísnější, takže jak si vysvětlíme to, na to můžeš ještě předtím, než řekneš celkový svůj názor na tu situaci, tak jak si dokážeme vysvětlit to, že jedna skupina nesmí si udělat meeting a druhá skupina může rabovat obchody jako na druhou stranu. No to je jednoduché, levicová média, jo? Nebo prostě levicová, korporátní, establishmentová, velká, silná média. Cokoliv udělá Trump je špatně, cokoliv udělá druhá strana je dobře, nebo je to maximálně nějaká klukovina, která se dá odpustit. Takže Petře, teď můžeš vlastně sdělit celkový svůj pohled na koronu v USA. Tak on to nebude ani tak o koroně jako o Trumpovi. Já upřesním ten úplný začátek, jak o tom mluvil Martin. Ono totiž, když se to objevilo, tak Trump poměrně brzo zavřel hranice do Spojených států. A to prvního stanovisko bylo takový, já bych řekl, takový bojovný, velkorysý, vyrovnáme se s tím, budeme radikální, vyvineme svoji vlastní vakcínu, do konce roku bude, dáme neomezené prostředky federální na vývoj té vakcíny. Opravdu jako něco, byl v tom ten leadership, to vůcovství a skutečně tuším, že někdy v dubnu v těch výzkumech veřejného mínění jeho zvládání koronaviru bylo hodnoceno strašně vysoko a tehdy to vypadalo, že v podstatě demokrati ani nemusí kandidovat. Jak je na tom jako Trump dobře, že to budou volby opravdu pro se smetení jakýkoliv protikandidáta. Ale potom v další fázi se stalo to, o čem mluví Martin Konvička, a sice, že se tam začaly objevovat ty hnutí proti lockdownům, začaly být poměrně masivní, a že objevovaly se převážně mezi Trumpovými voliči. To znamená, že Trump nejdou byl v té situaci, pokud bude dál držet svoji první linii, tak si odcizí tohleto svoje jádro, pokud to nebude držet, tak si zase odcizí někoho jiného. Ono fakticky, já myslím, že Trump jako federální prezident postupoval dobře, racionálně, nedělal žádný hloupý věci. Konec konců ten doktor Fauci nedávno řekl, že Trump realizoval všechny jeho doporučení a realizoval je dobře. Ale druhá věc je, jak působí v médiích, jak vystupoval a co všechno je mu připisováno. A skutečně se ukázalo, že
ano, získalo to svoje jádro, ale voliči nad 65 let, z nich před, v roce 2016, jak skoro nějakých 90% nebo kolik prostě volil Trumpa, tentokrát volil většinu Bidena. Kdyby se Trump tyhle voliči nad 65 let udržel, tak měl ve všech těch klíčových státech o 3-4% víc a vůbec se nemuselo řešit nějaký dopočítávání a korespondenční hlasy, protože by měl docela snadnou převahu. Jak teda měl postupovat dál, když byl v té pozici, kdy vlastně, jak říkáš, měl takový ty silný věci, jakože vyvineme vakcínu. A vlastně kdokoliv, kdo podle mě prohlásil, že vakcína bude do konce letošního roku, tak podle mě kecal, takže Trump to o tom taky musel kecat. Prostě musel být matematicky, logicky jasný, že k tomu nemůže vůbec dojít. Každopádně, jak se měl zachovat? Já mám za to, že takticky to zkusil udělat relativně správně, když v podstatě celou tu zodpovědnost přenechal těm jednotlivým státům v USA. Jen jestli ale nakonec mu to třeba neuškodilo v tom, že ty státy, ve kterých se to nepovede, to svedou stejně na něj. To se přesně stalo. Martin, ne? Je prostě federální prezident. To musel čekat, jo? Že to na něho svedou. Stejně jako to teď svedou na Babiše. Že? Já bych se zeptal, no. Proč, že jo, my tady v Česku ve velmi podobné situaci sledujeme ten zvláštní obrat těch, řekněme, patriotických voličů nebo mluvčích nebo osobností k tomu antirouškařství a podobně. A až hledáme kořeny, jak je to možné, kde se to vzalo, jak do to. Myslíš, Petře, že v USA taky mohl zatím být, mohla být nějaká snaha prostě někoho tu situaci rozbřednout, pokazit, zkomplikovat, nebo že to jelo takhle spontánně všechno? No, já myslím, že v takových situacích bývá pravda obojí. To znamená, ano, určitě to bylo spontánní nutí. Určitě byli lidi, kteří ten lockdowny strašně štvali, kteří už předtím byli tak jako konspiračně založený, nevěřili třeba, že vůbec ten virus existuje. Na druhou stranu, kdybych já seděl někdy v FBI a vedl operaci proti Trumpovi, tak udělám přesně to, že podpořím pár takových skupin a pěkně mu rozšípnu voliče. A on bude muset se snažit o jedny nebo o druhý, nemůže mít obojí najednou a bude v neřešitelné situaci. Jak se dá skrotit 300 milionů obyvatel státu, kde za prvý teda každý stát má trošičku jiný ty zvyky, ale za druhý všichni jsou v takovém tom oplývačském jasném jazyce, že my jsme ti svobodní a drtivá většina by mohla třeba říct, podle mého názoru, nějaký příkazy Trumpa tady jako poslouchat nebudu. No. Já mám za to, že když je takhle rozdělená situace, jo, prostě rouškaři, antirouškaři a oboje voliči Trumpa a teď jako on řeší, jestli přijde o jedný nebo o druhý, tak to, co to může spojit, je přijít s nějakou naprosto zásadní velkou vizí, která je tak široká a ten cíl je takovej, že řekne, pojďme se kvůli tomu spojit. A to mám pocit, že se tam neobjevilo. Máte ještě nějaké připomínky k té koroně, nebo můžeme postoupit dál? Já myslím, že jsme si řekli všechno důležité a že asi na to ještě přijde řeč, jo? Ale rozhodně to je, když bych to uzavřel s dovolením, rozhodně to je faktor, se kterým nikdo nepočítal a který zamíchal kartama hodně velice zajímavým způsobem. No. Teďkon k tomu, že už tady vás mám dva, tak se podíváme na ten teror ve Vídni, protože ten mě dost zajímá. Já měl doposud totiž za to, že kancléř Rakouska je daleko tvrdší, než se ve skutečnosti projevil po tomto teroristickém útoku, kde vlastně prohlásil, že je to boj civilizace proti barbarům, což mi připomnělo to, že barbaři Římskou říši porazili. Takže mi to přijde takový jako trošičku jako ironie. Jak by měl Sebastian Kurz dál postupovat po takovýmhle terorismu podle Petra Hampla? No, dle mého soudu v tuto chvíli by asi mohl udělat, pokud by to chtěl opravdu řešit, udělat jediné, a bych skoro možná řekl, vypsat předčasné volby. Protože jestliže je tuším, že se zelenými teď je v koalici, no tak co tam nadělá? Může mít řeči a oni mu nedovolí nic. Myslíš si, že je jemnější kvůli těm zeleným tam? No, připadá mi, že v době, kdy byl v koalici se svobodnými, že prosil jiný věci než teď a vyjadřoval se jinak než teď.
A poslední otázka na tebe, než se zeptám Martina na něco. Když se vlastně prokázalo, že ta aféra, kvůli který byly v Rakousku ty předčasné volby na tom ostrově, kde se měli jako ožrát a nabízet nějakému ruskému podnikateli nějaký úpadky a on se to prokázalo jako kompletně sfalšovaný, tak jak moc podle tebe by tohleto zamíchalo volebníma kartama při případných dalších volbách v Rakousku? Petře, ještě na tebe to bylo. Já pokud vím, tak od té doby už se stalo, že ta záležitost se vyjasnila, ukázalo se, že to publikované video bylo sestříhaný tak. A že to bylo nespravedlivý vůči těm svobodným. Takže snad by to na nový volby nemělo vliv. Martine, jak moc velký problém s islámem má Rakousko v porovnání se zeměmi, u kterých to tradičně tvrdíme, že ten problém je Německo, Francie, Velká Británie, Švédsko, tak jak moc špatně je na tom Rakousko? Úplně stejně. Jo. Úplně stejně. Úplně stejně v tom smyslu, že metropole, Vídeň, Vinec, ta velká města, jsou naprosto silně, abych tak řekl, zamigrantovaná nebo zaislámovaná nakonec. Na rozdíl od nějakého Amsterdamu nebo Upsaly je ta Vídeň kousíček od Brna. Teď jsou hranice polozavřené, ale předpokládám, že tady není posluchač, který by ve Vídni nebyl a všichni vidí, že když přijíždíte do Vídně z kterékoliv strany, tak vidíte prostě na těch sídlištích ty minarety, že jo, sice zatím malé a podobně. Trošičku je ta situace jiná, když se ptal, v tom, že hodně rakouských muslimů jsou lidé z Bosny, z Kosova, z Albánie, z těchto zemí, takže to není takový ten, jako, abych tak řekl, africký islám, ale je to ten evropský, který, ale jako není o nic jiný, že jo, je podobný velmi, jenom ti lidi jsou třeba řekněme méně nápadní a je tam plynulejší přechod, řekněme, ale teď ten poslední atentátník byl Kosovec, že jo, Albánec z Makedonie. Ale všimněte si jiné věci, Františku a Petře. Všimněte si, že ty poslední atentáty, teď myslím Francii a Rakousko, nebyly o mnoho větší. Byly vlastně menší, byl to čajíček. Proti tomu, co se děje, nebo co jsme viděli v Belgii, v Bataclan, že jo, v Paříži, co jsme viděli v Nice, mám pocit, že v roce 17, když tam, 16, když tam ten kamion rozjezdil nějaký... Opravdu masově. Všimněme si, že to je čajíček proti třeba Švédsku, kde se střílí a háže granátama prostě na denním pořádku. Sice jenom v těch migrantských čtvrtích, jako kluci si vyřizují něco mezi sebou, ale v podstatě střelba v ulicích je tam stejně normální, jako já nevím, krupobytí, jo, možná častější. A přesto je ta reakce, řekněme, toho mediálního prostoru taková zítřenější. Jo, jakoby ve Francii už prostě popravili spoustu lidí v kostele a zapalili spoustu kostelů, jo? Ale najednou jsou tam 3 zabití v kostele a je z toho mnohem větší virvál, že jo, pobíhají po Pakistánu magoři a věšej figurinu Macrona, že jo, Erdogan vykřikuje a podobně v tom Rakousku, jo. Není to nic překvapivého, že prostě nějaký vaší bazuk střílel po lidech v Rakousku. Je překvapivé, že se to děje až tak málo často možná, ale najednou jsou všichni jakoby takový jako excitovanější, nervóznější, napjatější. Z čehož mi plyne, že to je samozřejmě zase dopad toho, jak se nám v covidu a v téhleté situaci v podstatě rozpadá to předivo té společnosti evropské. Takže najednou, v dobrém i zlém, jo? To předivo, když stačilo, aby kancléř řekl, musíme se semknout a všichni drželi hubu, to nebylo dobré předivo. Jo? Ale přece jenom tady něco pořád ještě fungovalo. Prostě vědělo se, že chlápek zastřelí farchlápku, nějakou tu ženskou, že jo? Kancléř vystoupí, v televizi budou mít ti chlapi černé pásky nebo ty hasatelky, za 3 dny bude zase klid, zavřou nějakého nespokojence, co moc kecal na sociálních sítích. Na to jsme byli zvyklí. Najednou už se zdá, že tohle to nestačí. Najednou posloucháme, co řekne Kurz. Jo? Před 2 lety bychom neposlouchali vůbec, co řekne Kurz, protože bychom věděli, že řekne, že se semknem. Jo? To bychom věděli. Najednou se poslouchá každé slovo. Takže ten konflikt se blíží. Tím, že prostě malinké zápalky, řekněme, vyvolají takovou reakci, ke které dřív bylo třeba vystřílet aspoň rokový klub, tak je naprosto zjevné, že jaksi trpělivost dochází a to myslím, že oběma stranám. Petře, jak tohle to hejbe se společností, když třeba například média pořád hrajou na tu kartu, že aspoň
teďkon, a dokonce to sdílili i oficiální facebookový profil slovenské státní policie, že prostě tady máme dva hrdiné Turky a jednoho Palestince, kteří ošetřovali zraněné. Samozřejmě určitě žádný bílý Rakušan tam nepomáhal, to je jasný. A snaží se hrát pořád na tu notu, že ne všichni jsou zlí a takovýhle. Ale zase na druhou stranu tady máme například Macrona, který ačkoliv furt ještě je opatrný, tak zní daleko přesvědčivý a daleko kritičtěji k islámské ideologii než dřív, když si vlastně vezmeme, jak vystupuje proti Turecku, že zažehnul v podstatě diplomatický, dá se říct, konflikt jako s Tureckem, což při tom, když se zvolil Macron a pak se fotil jako spolu nahýma černochama, bylo naprosto nemyslitelný, že někdo takovej bude jako jeden z prvních evropských představitelů, který si dovolí jet do Turecka. Tak je to společnost, která s těma politikama hejbá, nebo konečně otevírají oči? Já si nejsem jistý, jestli otevírají oči, protože to, že teď jsou nějaké prohlášení, byť má Martin pravdu v tom, že jim věnujeme víc pozornosti než dřív, to rozhodně ano, ale ono za pár dní ty prohlášení zase můžou vyšumět a nestane se fakticky nic. Nicméně, jedna věc. Mně se zdá, že se rýsuje trochu rozdíl mezi Francií a zbytkem Evropy. Ve Francii se reaguje jinak, ve Francii se o tom mluví jinak a já si z hlediska toho, kam to teď půjde dál se v dalších letech, dokážu představit, že ve Francii by mohla vypuknout nějaká vzpoura, mohla by tam vzniknout nějaká spontánní domobrana, mohly by se nějaký regiony začít bránit, což je nemyslitelný v Německu, ve Švédsku, v Velké Británii, že asi i v Rakousku. Jakoby ta Francie byla trochu jiná. Já přemýšlím o tom, proč, nemám na to žádnou dost dobrou odpověď. Ona ale, čiště přeruším, promiň, že ta Francie vlastně protestuje proti leckomu a letčemu, takže povstání ve Francii je už jenom z tohohle hlediska asi daleko pravděpodobnější než kdekoliv jinde v Evropě. Ano, možná, že je to tím, že ty Francouzi jsou takový vznětlivější, že snadněji kladou odpor. Já to, jako moje hypotéze, taky to francouzské rovnostářství. Jo, prostě ta rovnost jako základní hodnota, která není v to i v jiných evropských zemích, že v tom může sehrávat nějakou svoji roli. Těžko říct, ale prostě jakoby Francie začíná být trochu jiná než ostatní v těch reakcích. A druhá věc, ono jedna věc je, co říká třeba oficiálně policie, a druhá věc je, co si z toho vezme ten člověk, který je běžný občan, ať už je sluníčkář nebo vlastenec, to je nakonec v tomhle případě jedno. Každý francouzský učitel teď ví, pokud budu ukazovat ve škole karikatury, tak můžu přijít o hlavu. Nikdo mě nezachrání. To znamená, jako byl vyhlášena nová vyhláška nebo nový zákon. Každý Rakušan teď ví, když budu štvat tady svého tureckého souseda, může se mi stát tohle, nikdo mě nezachrání. To znamená, jako byl vyhlášený nový zákony a ty už budou platit pořád. A když budeme dále poslouchat tyhle ty nepsané zákony ohledně islámu. Martine, jak daleko se dostaneme, kdy nám dají muslimové pokoj, nebo ti v uvozovkách radikální? No nikdy samozřejmě, teda ano, až budeme mrtví, že jo. To tady hovoří jaksi islámské svaté spisy naprosto jasně, respektive nenutně mrtví. Oni nás, abych nebyl brán za slovo, Alláh nás nechce mrtvé, že jo. Alláh nás chce v pokleku podřízené, že buď přijmeme jaksi jeho vládu a jeho učení nebo jeho víru, anebo aspoň uznáme naši méněcenost před každým, kdo ji uznal, že jo. Islám chce tuhle tu hierarchickou společnost, kde prostě nevěřící bude ponížený, poslušný, bude šlapat vodu, bude poskytovat, jako smyslem existence nevěřících na tomto světě je sloužit věřícím, že jo. To znamená, dcery nevěřících nebo vagíny nevěřících, případně anální otvory nevěřících jsou tady pro uspokojení věřících, že jo. Synové nevěřících jsou tady pro to, aby pracovali, platili daně věřícím, že jo. Tak to prostě podle islámu je a komu se to nelíbí, tak bude prostě dekapitován nebo nějakým způsobem potrestán a prosím vás, uvědomte si, že s tímhle není kompromis. Jo? Přesně takhle fungovaly prostě podmaněné společnosti na Balkánském polostrově za doby Osmanské říše. Přesně takhle fungovaly křesťanské bývalé společnosti v Severní Africe a na Blízkém východě předtím, než byly plně islamizovány. A plně islamizovány byly. To je třeba si uvědomit,
postupně. Jo. Ještě v dnešním Turecku, v Anatolii, bylo někdy v polovině 19. století zhruba 70% obyvatel křesťanů. Jo, na začátku 20. století pak pořád ještě nějakých 30-40%. To nebylo tak, jako že by jednoho dne řekl někdo, tak teď budeme všichni jako bouchat hlavama o zem. To je postupný proces, při kterém jde o to ponižování těch nevěřících, jo, o to jejich vydanění, o to jejich jaksi právní znerovnoprávnění, daňové znerovnoprávnění a podobně, bezpečnostní znerovnoprávnění, při kterém prostě čím dál tím více těch nevěřících se raději stane těmi věřícími, než aby to museli snášet. A někde to udělal jaksi vojenský, někde to udělala vojenská porážka, že země ztratila samostatnost a tím pádem se stala součástí jiné říše a musela poslouchat jiné zákony a tak. Ale to vůbec není jaksi nutný předpoklad toho. Například v subsaharské Africe, v takové té oblasti na jih od Sahary, islám postupoval a pořád postupuje tímhletím vlastně evropským způsobem. Jo? To znamená, tam vypálíme vesnici, tam popravíme faráře nebo učitele, tam uneseme nějaké ženské. A ona ta vesnice si to rozmyslí a přijme ten islám raději sama, protože když jim po třetí popravíme toho učitele a uneseme ty ženské, no tak potom už je to jako lepší prostě přijmout ten islám. To samé se stalo na pevninském Řecku, ta evropská část Řecka. Jo? Když si budete hledat dějiny, tak neexistuje nějaké datum, kdyby jako byla okupována ta dnešní evropská část Řecka. Všichni ví pad Konstantinopole, jo? Ale kdy padlo to Řecko takové to, tak tam tu a tam nějaké město víme, ale obecně to vlastně nevíme, kdy bylo zahrnuto do Osmanské říše. Prostě se to tak postupně jako stalo. Jo? A to je v podstatě to, čeho jsme svědky v té západní Evropě. Tady pořád někdo čeká na nějakou válku, na nějaké prostě vítěznou bitvu nebo porážku nebo tak, ale to šílené na té islamizaci je, že to vůbec nemusí nastat. A jak správně řekl Petr, teď dostali jasný signál francouzští učitelé. Jo? Předtím v roce 15 dostali jasný signál francouzští novináři, že jo, Charlie Hebdo. A tohle může postupovat velice postupně, nenápadně a dokonce při zachování všech těch vnějškových demokratických procedur. Jo? Nám nemusí nikdo jako brát nějaké volby a politické strany a tak. Akorát se stane, že místo předsedama všech politických stran budou muslimové, ti tam budou jaksi vládnout a strana bude řešit nesmysly typu zahnutých okurek nebo vegetariánských burgerů, místo aby řešila ty postupné věci. To se může stát a to je to nebezpečí. Skotský náměstek ministerstva tuším vnitra, teď nejsem jistý, to je přesně muslimského vyznání, navrhuje, aby byly zakázány projevy nenávisti, takzvaná hate speech, a aby byla zakázána dokonce i mezi tvůrci divadelních her a knih. A dokonce, aby byla zakázána i u rodinného stolu. Je tohleto třeba jeden z těch impulzů, který by mohl voličům aspoň pro příště říct, vykřičník tady to neházej, Petře? No, tam to totiž chce dvě věci. Jednak, aby si voliči uvědomili, že je tam nějaký průšvih. Mm-hmm. A jednak, aby voliči důvěřovali, že někdo, kdo je schopen to zvládnout. Jak třeba, co jsem mluvil se svými francouzskými přáteli, když byly poslední volby ve Francii, jak to vyhrál Macron, tak všichni měli obrovský strach z islámu a věděli, že to je průšvih, ale oni prostě měli za to, a nakonec i třeba některý z nich volili Macrona, některý nešli volit, měli za to, že Marine Le Pen by nedokázala víc ten boj, že by akorát rozhodl nějaký konflikt a stejně, že by ho prohráli. To znamená, musíme tam je obě ty podmínky. Vidět, že to je průšvih, ale taky vidět někoho, kdo má na toto vyhrát. Co si o tom myslíš ty, Martine? Jo, a zase je tady vidět ta spohodlnělost toho západního evropského člověka. Jo? Všimněme, jo, když Evžen Savojský troubil prostě do bitev v jižních Uhrách, tak neměl žádnou záruku, že to vyhraje nebo něco takového. Ta Evropa toho, řekněme, raného novověku a dříve vedla ty bitvy často s naprosto zoufalými kartami, s naprosto špatně rozdanými podmínkami. Občas vyhrála, občas prohrála, že jo. U Moháče jsme prohráli, u Vídně jsme vyhráli. Ale nikdy tady nebylo, že voliči teda zvolí ten boj, pokud je ten boj vyhraný. Jo? To, že se to děje, je problém. A je to samozřejmě problém nikoli v islámu, ale problém Evropy. A věc, kterou ale na tu tvoji první otázku, kdy bude zatroubeno západnímu voliči, aby prostě nevolil stranu tady tohle udavače ve Skotsku, tak
tady je hrozně důležitá věc a to jsou zase média. No, pokud z toho, protože správně píše, že jo, ten Klausův Hájek, že jsou to média, kdo nastolují témata a kdo říkají, o čem se mluvit bude a o čem se mluvit nebude. Takže zatímco nás možná znepokojil a naštval tenhle ten skotský úřada, tak já si dovedu představit, že ve Skotsku o něm nikdo neví. Jo, že prostě si tam něco plkal, možná nějakou sociální síti uzavřenou to proběhlo a cenzurovanou, ale že by prostě v médiích vystoupili nějací komentátoři, nějací lídři a řekli prostě tak to ne, nebo tak to ano, to je dobře, to je špatně. To se tam pravděpodobně nestalo. Prostě ta, v Evropě je vyprázdněna nejenom ta, řekněme, odvaha bojovat, nebo jak to říct, jo, protože opravdu čekáme, až to někdo, až čekáme, až přijde někdo, kdo bude naprosto skvělý a vyhraje to. No dobrý, no, tak čekat můžeme ještě dlouho. A takže nejen tahle ta věc je vyprázdněná, ale obávám se, že je i naprosto vyprázdněná ta zmanipulovaná veřejná debata. A sami jsme to viděli v posledním čtvrtroce tolikrát, že jo. Bělorusko byl problém největší, všude bylo Bělorusko, za týden vůbec nebylo Bělorusko, nikdo si nespomněl, že jo, že je Bělorusko. Nějaký Tajtrlík jel na Tchajvan, že jo, všichni mluvili o Tajvanu, teď kdo dneska mluví o Tajvanu, jo. To znamená, ta klipovitost toho globálního světa, ta nesoustředěnost, to je to, co jede proti nám. Petře, kdy si myslíš, že, nebo co si myslíš, že by mohl být impuls teda, ne k tomu změnit toho, koho volím, ale toho, kdy budu riskovat, protože například já třeba jsem takovej ten, kdo riskuje, když kolikrát ve volbách hodím člověku, u kterého skoro až vím na 100%, že se třeba do poslanecké sněmovny nedostane, nebo do druhého kola prezidentského nedostane, ale prostě to tam hodím z přesvědčení, ale spousta lidí, kteří mu to nehodí, protože řeknou, no, teď by to stejně nevyhrál. Kdy si myslíš, nebo co by mělo způsobit to, aby si většina voličstva myslela spíš to, co já, že to hodí někomu z přesvědčení, aniž by byli 100% přesvědčení, že ten člověk vyhraje, takže budou riskovat prohraný souboj. Já se obávám, že v povaze většiny lidí je neriskovat. Jo, ty to děláš, ale většina lidí to prostě nedělá, protože jsou povahově trošku jiný. A ono je to samozřejmě takový kruh, že jo, prostě když ten Stalin pronesl ten klíčový projev před bitvou u Moskvy, tak samozřejmě jedna věc je, že ten projev byl extrémně emotivní, mluvil to k jejich srdcím, dovolával se ruských tradic, kterých se předtím bolševici nedovolávali a všechny tyhle ty záležitosti. Ale na druhou stranu, oni také vnímali toho Stalina a on to pronesl v té situaci na vojenské přehlídce, kdy před ním byly ty tankové divize, takže v tom byla jako cítit i ta síla. A ono pak samozřejmě, že jo, ta síla excituje city, vytváří charisma a naopak. Já se bojím, že dokud se taková síla nesformuje nebo neobjeví, byť i třeba lokální, tak bude pořád riskovat jenom menšina. Máme tady, máte jeden z vás, kluci, ještě k volení a k islámu nějakou poznámku, Martine? Já bych to zase nechal, jak poběží debata dál, abychom to neprotahovali zbytečně. Máme tady ještě poslední věc, která mi napadla, a to je Kalousek v hospodě, který ho vyfotil Český rozhlas, když vycházel z nějaký hospody, jak pil pivo. Když to srovnáte s Primulou, tak jak moc je to horší, lepší pro hřešek a tak? Martine, začni. Tak já jsem asi jako spousta našich posluchačů naprosto přesvědčen, že nešlo o Primulu v hospodě, ale šlo o nějakou vysokou hru patriotů nebo spíše nepatriotů. A že těch hypotéz je spousta, ale prostě Primula byl rozmáznut, protože ho někdo rozmáznut chtěl. Kalousek je rozmáznut proto, že byl rozmáznut Primula. Jo, tak to je jako taková nějaká snaha pokračovat tady v té záležitosti. Ono je asi prostě v zásadě špatně, nebo špatně, že je možné vycházet z hospody a pít pivo, když je ta hospoda zavřená, ale já jsem slyšel, že tam šlo to, že čekal na jídlo a prostě jedno si tam nějak nalili, no prostě ono vůbec u těch karanténních opatření je třeba je jaksi dodržovat s rozumem, jo. Já jsem si byl včera koupit pivo u tady malého pivovarníka na venkově, jak je ta akce Zachraňte pivo, že jo, prostě malý pivovar na dvoře, má pivovar, o dvě vesnice vedle, vaří pivo a stáčí ho do PET lahví, že?
je to takový ten jihočeský statek, takže ten dvůr má tak 50 na 30 metrů, je to veliké. Přicházím samozřejmě v roušce a on mi říká, to mít nemusíte. Já jsem si to jako sundal, ale to, nebral jsem to jako signál toho, že tam budu se s ním objímat a pít pivo z jedné láhve, ale bral jsem to jako signál, že já se zastavím, já nevím, 5-6 metrů od něho, on mi dá tu krabici s tím pivem, já na to místo dám tu krabici s tím, teda tu, víte co, tu hrst těch bankovek a jestli můžeme jako dát cigaretu spolu na těch 5 metrů prostě pokecat, aniž bychom to nějak dramatizovali. Takže pokud to dělal Kalousek takhle, pokud to dělal Primula takhle, tak je pitomost z toho dělat jaksi aféru, jo? Ale jinak mi to přijde zase jako taková prostě mediální blachtanice. Jo? Problém byl, když demokratický blok řval otevře hranice, řval opatření jsou k ničemu, řval školy se musí otevřít. Problém není, jestli někdo někde prostě má v ruce před hospodou pivo. Jo, kdyby jich tam bylo 50 těch Kalousků, tak by to bylo otřesné už, protože víc jak jeden Kalousek je jaksi světu nebezpečný, ale když tam byl jeden. Co si o tom myslíš ty, Petře? Já s tím v zásadě souhlasím. Ona totiž, jak vedu řadu diskuzí kolem tohoto tématu, tak tady je taková představa, že COVID je něco jako, já nevím, arzenik nebo něco takového, že prostě stačí ta jako jedna molekula a člověk padne mrtev. A pokud se to teda nestane, že nepadne mrtev, tak to nejspíš neexistuje. Ale přece u hygienických opatření je to tak, že já, i kdybych nosil roušku jenom v pondělí, ve středu a v pátek a ostatní dny ne, tak i tak snížím šíření nákazy na polovinu. Nebo kdyby byli v zemi uvrženi do karantény jenom lidi začínající na A a C a Y a ne ostatní, tak taky to trochu sníží. Takže já myslím, že v tomhle není zapotřebí být jako nějak extrémně paranoidní do detailů, ale mít celkově takový nějak rozumný přístup. Přesně tak, přesně tak. Teďkon jsem ještě narazil na to, že jsem debatoval s jedním známým a ten říká, že třeba v Maďarsku ten svět funguje v podstatě normálně, že tam sice jsou takový ty věci jako dezinfekce všude možně a tak, ale třeba na fotbalové utkání chodí desítky tisíc fanoušků. Je možný, že třeba například Václav Klaus mladší s tou svojí tezí, že virus tady bude opatření, neopatření, bude blíž k pravdě než to, že když se tady zavřeme doma, tak to zastavíme. Martine? No, začnu Maďarskem. Neznám detaily, ale Maďarsko má zavřené hranice vůči vnějšímu styku. Velmi chytře, jo? Když chcete jet přes Maďarsko do Bosny, což se teď stalo jedné známé, tak se to dělá tak, že dostanete na hranici nebo Kyhočerka seznam pump, kde můžete zastavit, načepovat, dát si tam kafe a podobně. Maďarsko má hodně hustou dálniční síť a v podstatě se dá Maďarsko projet z kterékoliv strany na druhou po dálnici. Jo? A ten cizinec prostě může projet Maďarsko kamionem nebo taxíkem nebo čímkoliv, ale když ho chytnou mimo ty vyhrazené pumpy a odpočívadla, tak má velký problém teď v Maďarsku. Jo? A hold na těch pumpách je nějaký ostřejší režim, víc té dezinfekce nejspíš to tam možná i někdo namátkově hlídá a to v zásadě stačí. Pak může ta země nějakým způsobem fungovat. My jsme se otevřeli naprosto, tak jsme váhali se zavřením a tím máme ten šílený komunitní přenos, ta šílená čísla a v těchto číslech prostě udělat nějaký fanfaronství je prostě, by bylo naprosté šílenství. Ale druhý dotaz, jestli není lepší s vírem žít nebo nežít. No, podívejte. Jasně a jednoznačně se ukázalo, že ten virus eliminovat jde. Ukázalo se to v jihovýchodní Asii, ukazuje se to v Austrálii a na Novém Zélandě, ukázalo se to tady ve státech V4 a v Izraeli v létě. A pak je možné normálně fungovat a počkat, až to vyeliminujou ostatní. Tam jako nic jiného složitého v tom není. Oni by na to přišli taky ti ostatní. Tak jako na to přišla ta Čína a ten Vietnam a ta Korea a já nevím kdo ještě. Jo? To, že my si tady myslíme, že to vymyslíme jak jinak a budeme s vírem žít, no to je, zaprvé my nevíme, jaké jsou dlouhodobé následky. Za druhé my už teď víceméně víme, že ten život s vírem podvazuje ekonomický výkon. Že jo? Protože prostě nemocní lidi, chcípající manažeři, padající učitelky, nemocní doktoři fakt tu ekonomiku neroztočí. Jo? Ta nejistota a podobně. Takže ta sázka, že teda s tím jako nějak budeme žít a smíříme se s tím, že teda budeme umírat dříve a budeme více nemocní možná a
možná budeme mít ty následky šílené, zničíme si zdravotní systém, vybijeme si doktory, protože to už vidíme před očima. To by dlouhodobě nefungovalo a je to prostě naprosto chybná představa, se kterou nejenže nejde souhlasit, ale je prostě empiricky popřená. Stačí se podívat na čísla těch zemí, které s ním žijou, že jo, a na čísla těch zemí, které s ním nežijou. Ekonomická čísla, demografická čísla, prestiž ve světě, jo. Uvědomme si, že co si teď asi tak v Namibii myslí o Spojených státech amerických versus Číně, jo? To je jednoduché, jo? Co si myslíš ty, Petře? Já k tomu, co řekl Martinem, doplním, mě až zaráží, jak je ta diskuze podobná té, kterou už roky vedu o migraci. Mm-hmm. Byť je pro mě takový jako obtížný, že ty lidi, kteří opakují ty sluníčkářské fráze, jsou moje ještě včera kamarádi, dneska proti mě zakládají na Facebooku skupiny, že jsem nesnesitelný a strašný a že jsem se stal nepřítel a doslova tam opakují opravdu ty sluníčkářské fráze, které jsme slyšeli celou dobu. Je to pro mě osobně těžký, neříkám, že ne. Ale když se podívám na tu strukturu argumentace, tak já to nechci rozebírat celý, ale to, co je pro mě nejodpornější, co jsem za ty roky slyšel, je ten postoj, musíte se s tím smířit, musíte to přijmout, stejně se dá nic dělat, stejně tahle civilizace bude islámská, stejně sem ty migranti přijdou, stejně se nemůžeme zbavit viru, zvykněte si na to, smířte se s tím, nedělejte žádný problémy. Já jsem člověk, který se bude dělat problémy a který se nechce s tím smířit. A musí se mi to. Dovolím osobní roušku, Petře. Ty to máš takhle, já ještě slyším, jak je ta struktura argumentu stejná, že jo? Tak já jsem tehdy slyšel, a už si to pamatuješ, měl si zůstat u motýlu, proč ses nezabíjel, proč si nedělal tu entomologii, kde jsi byl dobrý, proč se pleteš, drž se svého kopyta, že jo? To jsem slyšel tehdy, a já to slyším zase, proč ses nedržel u toho islámu, proč se tady do toho motáš, proč ses nedržel svého kopyta. A já to slyším jako od úplně jiných lidí, ale ty jejich věty jsou úplně stejné, jo? A já si nemůžu pomoct, ale jako já jsem pořád jsem o 10 let starší, to je pravda, jo? A napsal jsem o motýlech možná o 20 publikací méně, než bych napsal, kdybych se zabýval jenom mými, to je taky pravda. Ale jinak pořád je to výsledek jako stejných mentálních pochodů, stejné struktury osobnosti, že jo? A je to možná blbý tady takhle říkat, ale já si o těch lidech, kteří mi teď říkají, měl se zdržet toho machometánství, jako. Myslím přesně to samé. Co si myslím o těch lidech, kteří mi tehdy říkali, proč se nedržel té ekologie. Podle mě, byť ti lidi mají jiné rodné číslo a tak podle mě jsou, abych tak řekl, nedostatečně morálně i intelektuálně zralí. Možná bych ještě na úplný závěr možná položil jednu otázku, kterou jsem tady četl v chatu. Klidně se o tom trošičku rozpovídejte a na chvíli se vrátíme k Americe. Hrozí ve Spojených státech amerických občanská válka, Petře? No, rozhodně ne občanská válka v tom smyslu, jaká už jednou byla, že válčily státy proti sobě. Protože když vidíme ty výsledky, vidíme, že jednotlivé státy jsou rozdělený. Často je tam 1% rozdíl, který rozhoduje, jestli to půjde do červeného nebo do modrého. To, co je tam obrovsky vidět, jsou rozdíly mezi oblastma. A to je i zajímavé, když se člověk podívá na ty mapy volebních okrsků, koho volili, jak je tam poměrně málo volebních okrsků smíšených a jak mnoho je volebních okrsků takových, že 60-70% volí jednoho a ten zbytek druhýho. To znamená, ano, počítejme s tím, že tam poroste napětí mezi těmi buranskými oblastmi, že zvláště venkovskými, a mezi velkoměsty. Určitě ano. Dobře, a Martine? Tam je ještě jedna věc. A sice ta občanská válka v tom 19. století se vedla takovými těmi... Bylo to poznat, že to je válka. Jo, pochodovali vojáci, stříleli těla, byly tam ty ostnaté dráty tehdy. Ona to byla první moderní válka, se někdy říká, že tam se hrozně moc technologií použilo poprvé, které Evropa neznala a pak se strašně divila, když byly použity za první světové války, ty opravdu ničivé technologie. A byly uniformy, šedí proti modrým, každý ano. Viděl, jako má kdo barvu. No ano, ale předtím bývaly, že jo, červený a takový různý ano. V Evropě zábavný a tady to bylo najednou, no, kdežto, ona se opravdu trošku, struktura válčení změnila od té doby.
Mohla za to asi studená válka, ty dvě velké války, hrozba prostě anihilace lidstva, že jo. A my už dneska už se neválčí tím způsobem, že by se proti sobě poslalo milion kluků z jedné a z druhé strany, což se v těch minulých válkách dělo. Vy z Karabach, kde to vlastně všechno řeší drony, že jo, v podstatě. Například, jo, ale tak tam se aspoň střílí po těch, no, jako, jo, tam aspoň ta technika po sobě střílí. Ale na Karabachu je důležité něco jiného, ne, že to řeší drony, ale že tam, že to je v podstatě válka rusko-turecká, ale v zastoupení, že jo, že uvedou jiné země. A proxy válka, to je první vynález studené války, že Amerika s Ruskem si to rozdávali ve Vietnamu a v Koreji a já nevím kde, aniž si to museli rozdat natvrdo, teď to vidíme v tom Karabachu. A ona je, obecně totiž to se děje, byť se to nezdá, je, že za dějiny lidstva se snižuje ničivost válek relativní. Za 30 leta válka měla na počet obyvatel tehdejší planety nebo Evropy více mrtvých, než druhá světová válka, než první světová válka. Jo? Když jdeme, ukázal to americký evoluční biolog jeden, že s postupujícím jako během dějin umírá ve válkách méně lidí a ty války jsou takové jako méně, nechci říct násilné, ale takové méně krvavé. Už to prostě není, že musí přijít Kubásek k Hamplovi a praštit ho majzlíkem. Jo? Už to prostě jede takovým jako sofistikovanějšími způsoby se to děje. A v tomhletom smyslu, když teda připustíme, že současné války už se nemusí vést prostě těmi bajonetovými útoky, ani těmi bombardéry a tak, tak v tomhletom smyslu už podle mě v Americe občanská válka dávno je. Jo, jsou tam mrtví, jsou tam zničené existence, zničené firmy, vypálená města, zničení lidi, rozbité rodiny. A to, že tam prostě nejsou statisíce mrtvých, ale jednotky mrtvých, nemusí zase tolik znamenat, protože přepočteno, já nevím, na biznesy, na lidské utrpení, v tom smyslu jako zničené životy, zničené kariéry, to v podstatě válečný stav je. Petře, myslíš si, že to je válečný stav? A k tomu ještě dodám doplňkovou otázku. Zda se ta válka dá dělat opravdu i na dálku bez zbraní, to znamená třeba přes sociální sítě pomocí cancel culture? Já bych řekl, že ano. My se dostáváme ještě k něčemu, Martin připomněl tu studenou válku, a sice, že hranice mezi tím, co je studená válka a horká válka, začíná být nejasná. Mm-hmm. Jo, prostě je studená válka a teď najednou se stane, že nějaký party si to někde rozdají nebo někdo někoho přepadne. A my vlastně nevíme, byla to běžná kriminalita nebo to už byl akt horký války. Těžko musím mluvit, jako umí odjakživa. Pro ně džihad všechno. A my se byli zvyklí mít to oddělený a že v té Americe se to zase začíná spojovat. Takže nějaký konflikt tam už probíhá a teďkon ta druhá otázka. Zda lze prostě takzvanou, je to jedno, jestli studenou nebo horkou válku, provozovat přes to, že budu někoho označovat a nahlašovat na jeho firmě, že napsal třeba, nevím, něco urážlivého před 10 lety a chtít po něm vyhazovat z práce, čemuž se momentálně říká cancel culture. Je to jeden ze způsobů. Já bych řekl, že ano, protože že tady je otázka vždycky, když řešíme něco takového, jak to definovat, co je válka. Mm-hmm. A pokud prostě válku bereme jako nějaký systematický úsilí o likvidaci toho druhého nebo o jeho eliminaci, a co se myslím podstatný, že války se vedou v zásadě bez pravidel, na rozdíl od jiných soutěží. Jo, tak se mi zdá, ano, ta cancel culture, to je přesně hra bez pravidel. Můžu tomu druhému udělat úplně cokoliv. To, že teď nemám dost kuráži, abych mu šel přímo rozseknout hlavu, protože on je třeba větší než já a jenom ho udám, to je v zásadě technická záležitost. Souhlasíš, Martine, úplně na závěr? Jednoznačně. Tak kluci, momentálně vám teda děkuju za účast na této diskuzi, kterou jsem nazval pokecem a možná se třeba ještě uslyšíme někdy příště. Určitě vás rád uslyším a uvidím. A nepodíváme se, co ty výsledky teda? Já jsem tam nic nového nevykoukal. Zatím nic novýho, takže ty výsledky vlastně podstatně jsou nic neříkající. No ale já tady koukám na Fox News a že to vypadá, že i Wisconsin, i Michigan jdou za Bidenem. Což pokud by se potvrdilo, tak je Biden prezident. Tak. Tam to nasvědčuje tomu, že by měl přesně těch 270 volitelů, čímž by ale podle mě nahrál přesně na to, že prostě zástupci Donalda Trumpa by šli k soudu, chtěli přepočítávání a různý čachry machry a tím pádem by jsme prostě čekali další 3 týdny, 4 týdny na to, abychom se dozvěděli, kdo vůbec bude prezidentem, ale momentálně opravdu matematicky to vychází na Bidena, protože ty
výsledky se roztahují kvůli těm korespondenčním hlasům. Takže tam, tam je to v podstatě tady těma volbama, tak čísla jsou už v podstatě daný. 270 pro Bidena, zbytek pro Trumpa, že to nejtěsnější možný vítězství. A Trump podle mě půjde k soudu, protože to už naznačuje na Facebooku, naznačuje to na Twitter a Twitter ho i za to blokuje, že to označuje za misleading a takhle. Takže tam si myslím, že aktuálně jsme na Joe Biden na vlně vítězný, ale ono se to úplně oficiálně potvrdí bůh kdy. To se máme na co těšit. To bude sranda. Tak jo, díky za účast, kuci. Tak jo, díky. Díky, ahoj. Zbytek večera, odpoledne. Ahoj. Ahoj. Takže přátelé, to byli naši hosté, kteří tvořili naprostou většinu dnešního podvečera. Vy jste totiž říkali, že bych se měl připojit znova, abychom se podívali na ty výsledky. Takže já se vám tady ještě jednou podívám na ty výsledky, jak to teda probíhá a pak to ukončíme. Takže momentálně je to tedy tak, že aby Joe Biden nevyhrál tyhle ty volby, musel by se stát asi zázrak jenom v Nevadě. Donald Trump tady prohrává o 60%, přičemž ale pořád je ve fázi, kdy ty rozdíly stahoval, ale nyní už přes 2 hodiny opět nic nenaskakuje. Ve Wisconsinu Joe Biden nepatrně zvýšil svůj náskok, nyní vede o 0,7%, kde se to rozhodně nebude zvyšovat, protože ve Wisconsinu i vedle v Michiganu se již počítají prakticky jenom korespondenční hlasy. Sečteno je přes 90% hlasů a Joe Biden nepatrně zvyšuje svůj náskok, který třeba v Michiganu ještě před hodinou byl snad 0,2%, nyní jsou to 0,4%. Všechno sečuje tomu, že Pensylvánii, North Carolinu i Georgii nejspíše Trump asi udrží, protože v Pensylvánii jsou sice nespočítané hlasy ve velkých městech, ale jsou tam i nespočítané hlasy v těch menších, kde i ty korespondenční by musel Joe Biden vyhrát s obrovským rozdílem. Každopádně čistě teoreticky Pensylvánii, Severní Karolínu, ani Georgii a ani Aljašku, kde Donald Trump vede, nebude Joe Biden k vítězství potřebovat, neboť Wisconsin, Michigan a Nevada mu budou stačit na přesný počet 270 volitelských hlasů. Ale mám tady věci, které by mohly nějakým způsobem zahýbat s celou tou situací, kdy si někdo řekne, že to dá k soudu. Tady vidíte třeba tady ten poskok, kdy tady máme schůdečky jedné či druhé strany a v momentě, kdy se začaly počítat korespondenční hlasy, tak to poskočilo prakticky pouze Bidenovi. Takže tady bude samozřejmě jasně argument, vážný soude, tady demokraté podvádí s korespondenčními hlasy. To bude argument republikánů, protože ten samý skok absolutně do naprosté vejšky byl i ve Wisconsinu. Zase najednou přibylo prostě 200 000 hlasů jenom jedné straně a druhé straně nenaskočilo vůbec nic. Takže tady jako kdyby opravdu někdo prostě našel nějaký prostě koš plnej hlasu pouze pro jednoho jediného kandidáta a ten druhý neměl vůbec nic. Takže tady můžeme počítat s tím, že Wisconsin a Michigan budou rozhodně předmětem soudního jednání a výsledky se dozvíme ani dneska, přestože třeba Biden bude zatím vítěz, což je matematicky téměř jistý, ale dozvíme se za pár týdnů, kdy bude muset případně Bidenovo vítězství potvrdit až soud. A nebo přepočítat hlasy případně. Takže tak, tolik prosím pěkně k dnešní diskuzi. Já ještě děkuju jednomu donátorovi a jednomu novému členovi za to, že se připojili a lomeno, že přispěli. Ještě jednou díky vám za naprosto fenomenální, ty vago, já nevím, jak to říct, dokonalou, prostě totálně nasazenou účast v nočním streamu, kterou opravdu nezapomenu. Bylo to neskutečný koukat na to, jak prostě se tady furt držíte, jak neobejváte ani ve 3 ráno.
Takže díky vám za účast, díky vám za účast na dnešním streamu. Odebírejte, sdílejte, zapněte si upozornění a my se uvidíme zase někdy, předpokládám, u politicky nekorektních zpráv, které budou o víkendu a tak dále. Takže určitě se uvidíme, uslyšíme a strašně moc se na vás těším zase. Takže nazdar.